schodech pro pana Gajdíka vstupní dveře. Tak to je takový první pohled. A teď překvapení vpravo v bok. To jsou první část schodů. A teď jdeme dál. A toto bych nazval galerii. A teď takhle. Tady ještě něco bývá osazeno. Tady. A druhá část schodů dolů. Tak. A teď ještě půjdeme do takové relativně samostatné části. Tady si rožneme a to je chodba v prvním patře. To vypadá zhruba takhle. Teď se trochu projdeme. Tak. A ještě tady je to možno osadit z této strany.